kde si po prohlídce zámku můžete dopřát příjemné posezení s rodinou. Stanislava Kopecká a reprezentuje jatečný oddíl stáj Dvořák Čistá. Je to jediná klasická soutěž dnešního odpoledne, to znamená hodnocení na restné body. V případě rovnosti na prvém místě proběhne jedno rozeskakování. Zítra se na frekvenci na dámském klubu budeme bavit o tom, jestli jste udělali nějakou